dobrý večer. Ráda bych vás přivítala v krásných prostorách zámku Valtice v jízdárně, kde se poprvé koná ples základní školy Valtice, který se letos nese v andělském duchu. Za krásnou výzdobu děkuji především paní učitelce Kateřině Urbánkové a žákům základní školy a samozřejmě těm, kteří celý ples zorganizovali, členkám KRAPu. Nádherný sál zámecké jízdárny zámku Valtice se poprvé rozzářil i pro organizátory plesu základní školy Valtice. Žákyně a žáci 9. ročníku se hodili do gala a z děti najednou vykvetly v krásné princezny a elegantní gentlemany. V pořadí již třetí polonézu zatančili v andělském duchu na písničku Lidé pomáhejte lidem pod vedením paní Lady Kománkové. Celým večerem provázela paní Jarmila Mauksová, která je již moderátorskou stálící základní školy Valtice. Program večera byl tanečně velmi bohatý. Zatančili děti z tanečního studia Morava pod vedením manželů Kosmákových. Téměř všechny děti, které vystoupily, byly žáky základní školy Valtice. Večerní vystoupení patřilo domácí taneční skupině Just Machines. Poprvé nám hraje k tanci a poslechu skupina Wind Band, takže doufám, že budou všichni hosté plesu spokojeni a prožijí svůj večer příjemně. A také prožili. Parket byl neustále plný a návštěvníci si mohli zatančit na české i zahraniční hity. Andělský školní ples patřil zejména žákům 9. třídy a ti vyspovídali svou třídní učitelku paní Ivetu Rylichovou. Paní učitelko, jak nás berete jako třídu? Já vás mám strašně moc ráda. Vy to možná nevíte, netušíte, ale mám vás všechny ráda, i přesto, že třeba zrovna vaši třídu jsem v podstatě dostala ještě až naposledy tento rok, ale moc si vás cením za to, jak jste moc ličtí, jak mezi sebou spolu vycházíte a jak dokážete pomoct druhým a hlavně třeba, když jsme dělali akce s prvňáčkami, jak jste byli úžasní. Jste ráda, že máte po takové době třídnictví zase devátých ročníků? Já jsem moc ráda za vás a strašně moc jsem ráda za to, že jsem zase mohla dovést děcka až do devítky. Je mi ctí být s vámi. Opravdu, já se od vás učím, vy to ani nevíte. Tak hodnotíte to, že jsme se na poslední vlastně rok spojili. Vy přesto, že jste se spojili a vždy více. Vy spolu úžasně vycházíte obě dvě třídy, jak kdyby jsme spolu byli od jak živa. Bez sponzorů by se tento ples vůbec neuskutečnil a naším největším sponzorem je město Valtice, které nám poskytlo pronájem zdejších prostor a pomohlo nám vůbec organizací celého plesu. Děkuji také všem vystupujícím, kteří se na pestrosti večera podílejí, jejich uměleckým vedoucím a rodičům, bez jejich podpory by se jejich vystoupení neuskutečnila. Co závěrem dětem popřát? Protože za nedlouho čekají přijímací zkoušky, tak jim všem přejeme, aby jejich sny se vyplnily a přijímací zkoušky zvládly na jedničku.